V tomto videu bych vám rád představil svou novou hračku, kterou je 3D tiskárna Průša Mini Plus. Tiskárnu jsem si koupil v rozloženém stavu a vy se díváte na časozběrný záznam z její stavby. Koupi stavebnice mi doporučil kolega, který vlastní tiskárnu MK3, aby během stavby pochopil, jak mají jednotlivé části konstrukce fungovat a jak tiskárnu používat. Příjemným bonusem pak je, že koupí stavebnice ušetříte přibližně 1000 korun oproti hotové tiskárně. Já spatřuji největší pozitivum stavebnice v tom, že zde člověk odkouká několik triků pro následný návrh tištěných modelů. Abych byl konkrétní, naučil jsem se například techniku otvoru ve tvaru hexagonu, do kterého je následně vsazena matka. Šroubování je pak velmi pohodlné, protože se vám matice neprotáčí. Tiskárna je zabalena velmi efektivně a v krabici je naprosté minimum nevyužitého místa. Konstrukce tiskárny se stává z velké množství plastových dílů, které byly sami vytištěny na 3D tiskárně, trojice hliníkových profilů pro hlavní konstrukci, hlazených tyčí a elektrických zařízení. Po dokončení stavby provede tiskárna tzv. Self-test, kdy si zkusí trochu ohřát trysku i podložku a zjistí tak, jestli jste konektory těchto dvou zařízení neprohodili. Poté si pootočí se všemi motory a pomocí hlavy sondy nalezne přesnou polohu 16 magnetů pod tiskovou podložkou. Podle těchto magnetů tiskárna zjistí, jak moc křivě jsme ji postavili a dokáže tu chybu softwarově odečíst, aby centimetr v ose X byl stejně dlouhý jako centimetr v ose Y a tyto osy na sebe byly navzájem kolmé. Nulový bod osy Z pak bohužel musíme nastavit manuálně, kdy tiskárna začne vytlačovat filament a my pak rotací enkoderu dorovnáváme setiny milimetru, aby tryska netiskla do vzduchu nad podložku a ani do ní nenarážela. Zde bych vás chtěl upozornit na to, že pokud používáte tiskovou podložku s hladkým i zrnitým povrchem, tak ta zrnitá je přibližně o desetinu milimetru tenčí. Tím pádem je nutné při výměně těchto dvou podložek vždy znova nastavit nulou osy Z. V tiskárně dostanete USB flešku, kleště čápovky, několik inbusů, jeden Torx, univerzální klíč a samozřejmě legendární sáček medvídku Haribo. Poté jsem dostal dva vzorky filamentu PLA, které jsem ale nepoužil a koupil si několik cívek materiálu 5G značky Nebula. Dlouhou dobu jsem žil v domnění, že výtisky z 3D tiskárny nic nevydrží, a tudíž je to spíše hračka pro výrobu figurek a jiných sběratelských předmětů. Názor jsem musel změnit poté, co jsem si nechal od kolegy vytisknout pár věcí z materiálu 5G. Tisk sice není tak kvalitní jako z jiných materiálů, ale vznikne vám poměrně pevný a plně voděodolný konstrukční díl. Na tiskárnu jsem čekal celkem dlouho, objednal jsem ji 25. října, kdy na e-shopu psali 3 až 4 týdny dodání. Po 4 týdnech čekání, telefonátu, dalším týdnu čekání, e-mailu, další pár dnech čekání a dalších dvou telefonátech mi tiskárnu konečně odeslali. Návod ke stavbě tiskárny je zpracovaný opravdu dobře, včetně návodu ke konzumaci přibalených Haribo medvídků. A po pochopení principu kompletace jednotlivých dílů a uložení materiálu je stavba velmi jednoduchá. Zde už díváte na můj první tisk a překvapivě z toho nevznikla slavná lodička, ale logo mého kanálu, se kterým jsem byl na první pokus velmi spokojený. Zatím na veškeré modelování používám program Tinkercad, je to něco jako malování jenom v trojrozměrném prostoru. Je určený pro děti a jeho princip pochopíte přibližně za 2 minuty. Jde víceméně o to, že zde máte několik předdefinovaných tvarů, které můžete použít buď jako těleso nebo jako otvor. Po sjednocení se vám otvory odečtou od těles a vy tak získáte požadovaný tvar. Oproti jiným editorům, které často pracují na principu příkazového řádku, je příjemné, že s tam prosto minimálními znalostmi dokážete poskládat téměř cokoliv. To může být poměrně motivující právě pro děti, pro které je program určený. Případně se ještě dá přepnout do tzv. Minecraftového režimu, kde si těleso postavíte z malých kostiček. Oproti jiným editorům se zde zbytečně nadřete, protože místo použití konkrétní funkce pro ozubené kolo a pár jeho parametrů si je musíte kompletně manuálně vymodelovat a zejména pak symetrie zubů je poměrně složitá. Jako příklad bych uvedl svůj držák zásuvek pod stůl. Finální výroby vypadá jak takto. Zde pak máte fotku z tisku a jedná se vlastně o objímku o průměru nohy stolu, která je následně utažena dvojicí metrický šroubů M4. Na to jsou pak napojeny kleštiny pro uchycení samostatných zásuvek. Když si tělo se rozložíme, vidíme, že jsem si nejdříve vytvořil nohu stolu typu díra a následně tvar zásuvky taky typu díra. Tvar zásuvky je složen z kvádru a dvojice trojbokých hranolů. Poté jsem tedy použil válec a kvádr pro vytvoření kostry tělesa a další pár věcí pro přerušení v místě šroubu. Zde vznikly stěny s téměř nulovou tloušťkou, nejspíš v důsledku zaokrouhovací chyby, ale ty se pak automaticky odstranily ve sliceru. Poté jsem se pokusil o cyklonický odlučovač prachu pro pískové tryskání a zde následovalo mi první zklamání. Tisk takto velkých těles trvá okolo 15 hodin a proto je nám jasné, že není v lidských silách tiskárnu celou dobu hlídat. Když jsem se ráno probudil, našel jsem ve své pracovně něco takového. Tiskárna stále hrkala a tlačila další filament, přestože byla mechanicky zablokovaná namotáním těchto pavučin na řemenice. A zde já osobně spatřuji velký nedostatek konstrukce tiskárny, kterým je absence jakékoliv zpětné vazby, ať už optické, proudové či magnetické. Tiskárna prostě pošle signál do krokového motoru
a spoléhá se na to, že se otočí. Pokud se z nějakého důvodu neotočí, tiskárna to nezjistí a v ten okamžik máte následující vrstvu posunutou a dopadá to jak to. Já jsem si myslel, že právě toto je rozdíl mezi čínskou tiskárnou za třetinu ceny a výrobkem známé značky. Za průšu jsem si připlatil proto, že jsem v něm viděl ekvivalent ingoustové tiskárny, kam přidáváte pouze náplň papíry a o zbytek se nestaráte. Po vyčištění kladek, znovu upevnění uvolněného řemene a kalibrace výšky první vrstvy se mi podařilo tiskárnu uvést opět do provozu schopného stavu. Jako nejpravděpodobnější příčina selhání se jeví příliš nízká teplota v místnosti, která u takto velkého výtisku vedla k jeho pokroucení a následné kolizi s tryskou. Abych neskončil úplně negativně, musím ocenit opravdu velmi příjemné ovládání tiskárny v podobě barevného displeje ovládaného rotačním encoderem a menu kompletně v češtině. Napájecí zdroj sice má poměrně tvrdý start a kolikrát při zapojování do zásuvky nehezky zaiskří, ale kdykoliv na ně po dobu tisku šáhnu, tak je studený. To ukazuje na jeho výkonové předimenzování a očekával bych od něj tedy vysokou životnost. Z mých výtisků bych kromě prezentovaných uvedl například svůj držák Římanek, který jsem vytiskl pro účely Silvestra a umožňuje řetězení libovolného počtu stejných kusů. Zatím pouze experimentální typ kloubu, který později použiju jako stavitelný držák kamery. A pak už jednou zmiňovaný kohouta krabička na vriak či průchodkový box na míru. Opět odkážu na svůj Instagram, kde jsem již pár svých výtisků sdílel, například tento krásný držák kufru s vrtačkou. Ruku jsem stál sněhovny Tinkercadu a domodeloval jsem si k ní pouze nosnou konstrukci, která byla přesně na velikost nohy stolu. Za zmínku také stojí držák propojovacích kabelů s adaptací proti vypadnutí. Můj zatím největší tiskový projekt byla tato lampička, kterou jsem si kompletně vymodeloval v Tinkercadu a následně vytiskl. Je zde sice spousta věcí, které už bych dneska udělal jinak, každopádně lampička v tuto chvíli funguje. Po velmi špatné zkušenosti s cyklonickým odlučovačem prachu jsem se bál tisku stínítka, které je poměrně velké, ovšem tiskárnu jsem přestěhoval do skříně, kde má výrazně stabilnější teplotu a nehybnější vzduch a tisk se podařil. Já doufám, že pro vás toto video bylo přínosné a že vám pomohlo se rozhodnout, jestli si tiskárnu koupit nebo ne.